Dobrý podvečer, vítejte u sledování Minut regionu. Policie zvládla rizikový fotbalový zápas. Letiště Mošnov patří zítra dni na to a fotbalisté Baníku prohráli s Rusy. Klidná. Tímto slovem okomentovali policisté atmosféru po zápase mezi Baníkem a Spartakem Moskva. V Ostravě prý byla největší bezpečnostní opatření v historii českého fotbalu. 800 policistů bylo v pohotovosti až do ranních hodin, kdy většina vlajkonošů odjela. K jediné větší potyčce došlo ještě před zápasem. Útok asi 30 chuligánů na dvojici ruských fanoušků byl jediným incidentem spojeným se zápasem Baníku a Spartaku Moskva. Policisté na vzniklou situaci před stadionem Bazaly okamžitě zareagovali. Jeden z fanoušků byl zadržen. Policie do bezpečnostních opatření investovala 100 000. Vedení Baníku 1 000 000 korun. Ten měl na stadionu 300 lidí v ochrance. Kontrolovali tašky a hledali pyrotechniku. Mezi fanoušky se pohybovali také muži se psy. Nainstalovány byly i bezpečnostní rámy. To bylo asi největší zatím opatření bezpečnostní, které se na českém fotbalovém stadionu vidělo během nějakého zápasu. Mluvilo se o plánované bitce na Stodolní ulici. Hrozbou mělo být 300 ruských a 100 polských vlajkonošů. Další měli přijet ze zápasu ve Vídni. K žádnému konfliktu ale nedošlo. Lenka Rauerová, RTA Ostrava. Na letišti v Mošnově vrcholí zítra dny NATO. Letošní 8. ročník nabízí podle organizátorů nejatraktivnější program za celou historii této velkolepé akce. Na letišti Leoše Janáčka se zítra představí účastníci 11 zemí. Poprvé přijedou Ukrajinci, Holanďané a Francouzi. Ono je to nejzajímavější právě v tom komplexu. Vlastně vidět vedle sebe letouny AVAX a potom legendární bitevní helikoptery systému Apache. Největším lákadlem letošních dnů na to bude vystoupení španělských leteckých akrobatů. Jsou důkazem toho, že akce má mimořádně vysokou prestiž. Tak těším se, protože tam bude španělská akrobatická skupina a vrtulníky Black Hawk, takže to jsou určitě lákadla, jenom doufám, že počasí se trošku umoudří, protože vždy tyhle dny jsou skutečně ukázkou velmi zajímavých věcí. Sleduji, jak roste zájem lidí a jak se tam objevuje čím dál tím zajímavější technika. Loni na dny NATO zavítalo 60 000 návštěvníků. Letos organizátoři očekávají minimálně stejnou účast. Eva Panošová, RTA Ostrava. Záchranáři dnes našli tělo pohřešovaného chlapce, který v úterý zmizel v Oticích na Opavsku. Tělo leželo v řece Moravici u jezu v Kilešovicích několik kilometrů od Otic. Jestli máte doma neplatné padesátníky, můžete je věnovat ostravské zoo. Ta chce peníze proměnit v bance a koupit za ně kamerový systém. Od pondělka začne v celé Ostravě 5. ročník festivalu Divadelní pouť bez bariér. Divadlo Loutek představí soubory z celé republiky. Tentokrát je festival zaměřen na handicapované děti. Do druhé pětiletky své existence vstoupilo bruntálské indiánské léto, mezinárodní přehlídka folk, country a trampských kapel. Přes chladné počasí přilákal letošní 6. ročník na terasy bruntálské zámecké zahrady nebývalý počet milovníků dobré hudby. Pojďme se napít. Brutálské indiánské léto se ze skromných počátků stalo přehlídkou, na které vystupují špičky tohoto hudebního žánru. Je to tady hrozně hezké a jsem ráda, že tady můžeme být. Výběr kapel je tady úplně právě ten nejlepší, co jsem zatím zažil. Jsme přijeli teď a jsme rádi, že jsme tady, svítí na slunko a rádi jsme to podpořili. Bruntálské indiánské léto je v Bruntále největší hudební akcí roku. Odborníci oceňují vysokou úroveň přehlídky. Jsou tady lidi, kteří jdou za muzikou a to je obrovský třeba rozdíl proti jiným festivalům někdy. Letošní festival se nad očekávání vydařil. Nejen díky kvalitním kapelám, ale především díky bohaté účasti diváků. Ivana Foltinková, RTA Bruntál. Baník Ostrava včera vstoupil do poháru UEFA. Na svém stadionu přivítal ruský tým Spartaku Moskva. I když se utkání vyvíjelo velmi slibně, Baník nakonec prohrál vlastním gólem. Baník se rychle rozkoukal a respekt ze slavnějšího soupeře opadl. Po přímém kopu od Tepky se ale jen otřásla branková konstrukce. Velkou šanci měli domácí po půl hodině hry, když Svěrkoš vybojoval míč a nahrál Střihavkovi. Ten ale pravý okamžik prováhal. Zápas rozhodla standardní situace z 56. minuty. Mozart nacentroval a Wolf ve snaze odvrátit míč trefil přímo vlastní bránu. V 90. minutě mohl Baník vyrovnat, Zeherovi se ale pletikosu překonat nepodařilo. Tolik Minuty regionu v rámci série našich předvolebních pořadů. Vám nyní nabízím besedu s kandidátem do krajského zastupitelstva Igorem Petrovem.